se pokusím nějakým způsobem vlastně připravit i to téma, které nám někdy, doufám, v budoucnu představí pan doktor Kopal, to znamená ty filmy, které Žižku připomínají, ale je dobré si připomenout ještě to, co předcházelo vzniku těch filmů, protože tomu předcházelo vytváření určitých obrazů, stereotypních obrazů často, které vytvářelo historické vědomí, které zase nevzniklo z ničeho, ale mělo svůj zajímavý a komplikovaný vývoj. Já bych teda hovořil o tom, jak Jana Žižku hodnotili dějepisci. Nebudu samozřejmě začínat úplně od těch prvních dějepisců, kteří o něm psali, jako byl například Vavřinec z Březové, i když právě zrovna on silně ovlivnil vnímání Jana Žižky, ale začnu od doby, která je pro nás zásadní, to znamená konec doby barokní a začátek období osvícenského, tedy doba Josefa II. A ty významné reformy, které začaly měnit českou společnost. Ještě než se k tomu dostanu, bych chtěl říci, že samozřejmě k Janu Žižkovi a k jeho obrazům budou i nadále vycházet knihy různé kvality a hloubky. Mluvím hlavně o té kvalitě a hloubce, protože z hlediska faktografie máme poměrně stále stejnou, omezenou množinu materiálu nebo pramenů, ze kterých můžeme vycházet. Takže spíš se nám mění ty úhly pohledu. My si můžeme připomenout jednu takovou velmi jednoduchou rovnici, kterou je dobré pochopit, ještě než se zamyslíme nad tím, co nám vlastně přináší dějepisectví, tedy knížky o dějinách. Je to rovnice, která vlastně ukazuje takový jakoby zlomek. Dějepisectví rovná se zlomek. A v tom zlomku je v tom čitateli slovo dějiny. To znamená vlastně nějaký soubor informací, pramenů, které můžeme využívat. A v tom jmenovateli je potom současnost. To znamená současnost toho, kdo je tím dějepiscem, kdo píše ty knihy, nebo kdo vytváří film nebo video o dějinách. A ta úvaha by neměla končit jenom u tohohle zlomku, ale měla by jakoby jít ještě kousek dál. To znamená zamyslit se nad tím, co je nahoře a co je dole v tom zlomku. Když si vezmeme ty dějiny, tak tam můžeme říci, že se nám to množství těch pramenů do jisté míry může proměňovat. U některých dějin, třeba u těch moderních dějin, je to naprosto evidentní, protože se nám třeba mohou otevřít nové archivy, nebo se může najít nějaký nový zdroj. U toho Žižky je to hodně omezené. Nicméně to, co se u toho Žižky bude měnit, bude ten jmenovatel. To znamená, budou se ti lidé na tu osobnost dívat v různých dobách. Jinak se na ní bude dívat Pelcl na konci 18. století, jinak Pekař na začátku 20. a jinak my na začátku 21. století. Takže rozdíl, zásadní rozdíl této společenské vědy oproti těm vědám exaktním je v tom, že tady máme v tom zlomku, s kterým pracuje dějepisectví, dvě proměnné. Jak v tom čitateli, tak v tom jmenovateli. A podle toho musíme se také dívat na to, co vychází, co čteme, co vidíme ve filmech. To znamená, není tady žádná hotová pravda, ke které se třeba exaktní vědy nějakým způsobem blíží nějakým měřením. Že to měření postupně upřesňují a pak jsou skoro na 99% u toho svého cíle. Ale tady jsme pořád v tom prostředí těch různých pohledů z různých úhlů, nebo chce tedy aspektů, jsme pořád v tom, jak se ta skutečnost, která je, jak jsem říkal, proměnlivá v tom čitateli, jak se proměňuje, co se týče množství pramenů, ale i jak se interpretuje nově. Takže nemůžeme tady nikdy dosáhnout nějakého finálního obrazu Jana Žižky, a to tím méně, že některé prameny nám můžou také zanikat postupně, což je třeba otázka archeologických pramenů. Třeba jsme tady minule měli člověka, který hovořil o oblehacích táborech v době husitské a ty bohužel podléhají také zániku, protože jsou v přírodě a jsou postupně likvidovány těmi přírodními procesy. Takže to je jenom taková malá
malý úvod nebo malý začátek k tomu, jak bychom měli chápat to dějepisectví, to, co vzniká o těch dějinách, stejně jak o osobnostech, tak i o celých epochách. My teď budeme mluvit o něčem, co můžeme nazvat Žižkův kult. Když je ta osobnost v dějinách zajímavá, tak je opakovaně vyzdvihována, připomínána, můžeme to nazvat kult, i když je to samozřejmě termín spíše náboženský. A ta dvě období Žižkova kultu jsou jednak doba předbělohorská, to znamená zhruba od konce 15. století do roku 1615. Když byl ten Žižka vyzdvihován v téhle době, tak byl dokonce v rámci takzvaného Jenského kodexu umístěn v jedné iluminaci na nebe jako klíčník nebeské brány, čili skutečně byl velmi vážený. Ti utrakvisté věřili, že se dostane do nebe, stejně jako se dostal i do korunovačního řádu českých králů, kde jsou vzýváni čeští svědci a během toho vzývání, kdy se prosí ti svědci, aby orodovali za Čechy a za krále, který bude korunován, se tam objeví i svatý Žižka. Dokonce i takhle byl Žižka adorován v té době předbělohorské. Ale potom přichází ještě doba pobělohorská a pak teprve až v 19. století je Žižka znova vyzdvihován a připomínán jako významná osobnost. Podle Petra Čorné je to zhruba období 1860 až 1960. A my se budeme soustředit spíš na to období toho 19. století, než na první skupinu. Ještě než k tomu něco řeknu, tak bych připomněl baroko, tedy dobu pobělohorskou, jakým způsobem byl ten Žižka připomínán. Barokní dějepisectví samozřejmě se dívá na tu dobu dvojího náboženství, dvojí konfese a dvojího lidu, jako na dobu úpadku, protože usiluje o jednotu víry a v tom pobělohorském období samozřejmě víry katolické. Čili Žižka je ten, který je bezohledným vykonavatelem toho husitského programu. Někdy se připomíná jako boží metla, někdy jako ničitel klášterů, vrah duchovních a řeholníků, řeholnic, zejména tady těch řeholníků a řeholnic, protože husité samozřejmě napadli mnohokrát různé kláštery, třeba v jižních Čechách Zlatou korunu obsadili dvakrát. A můžeme říct, že právě to baroko hodně přehání tu ničitelskou roli, ničitelskou funkci těch husitských vojevůdců, zejména Žižky. Takže třeba podle barokních autorů se uvádí v některých dílech i 550 zničených klášterů. Zase, když se na to podíváme a zjistíme si, kolik těch klášterů tady v Čechách bylo, tak jich rozhodně tady v Čechách nebylo 550. Takže i tady bylo vidět to přehánění 500 nebo 1000 osob, které byly zahubeny v těch klášterech. Opět dneska víme, že řada těch řeholníků odešla do exilu ještě předtím, než to běsnění vypuklo a opět jsou to čísla přehnaná. Nicméně, to, že husité ničili kláštery, je nesporný fakt. Dále ta doba pobělohorská sleduje také Žižku jako člověka, který pochází z nuzných poměrů, takže třeba v jednom kázání, které se dostalo do díla Jana Kořínka, jezuity Jana Kořínka, je Žižka uveden jako chudý, spupný a nadutý zemánek. Jako osoba, která nemá vůbec co dělat v politice, protože je to obyčejný chudý zeman, který nemá ani solidní vzdělání. Takže těch různých námitek proti Žižkovi je hodně a promítají se dokonce i do zobrazování na Žižky. Barokní dějepisci si z Žižky berou takového toho lupiče, násilníka, který je samozřejmě znetvořen. Znetvořen je tím, že má tedy pouze jedno oko, takže je připomínán i v té podobě jednookého zlého obra, nebo chcete-li kyklopa. A když je zobrazován, tak je tam zobrazován jako takový vůdce loupežníků, zamračený s hřemdychem, s cepem, s nějakým kijem nebo palcátem, aby bylo to jeho zobrazení odstrašující, aby se ukázalo na tom, jak je ten Žižka zobrazován, jak odporný je jed toho kacířství, jak bylo to husitství, ta husická
věrouka předkládána v pobělohorské době. Takže od toho nám pochází některé obrazy, které se tehdy dokonce nadepsaly latinsky jako vera effigies, tedy jako pravdivé zobrazení Jana Žižky. Ta zobrazení vera effigies se objevovala například v českých klášterech. Jedna vera effigies byla umístěna například ve Vyšším Brodě u cisterciáků, ale i tady v tom klášteře, v této budově, byl umístěn jeden takový obraz Jana Žižky, který měl odstrašovat ty řeholníky od toho jedu kacířství, který zobrazoval Žižka. Takže takhle naprosto negativně byl Žižka připomínán, i když například u Balbína je zajímavé si všimnout, že Balbín připomíná Žižku jako vynikajícího vojevůdce, jako někoho, kdo dokázal porážet silnější armády, a ten Balbín k němu má určitou úctu, aspoň v tom ohledu, že byl vynikající vojevůdce za prvé, a za druhé Balbín přichází s tou známou epizodou o tom, že Žižka si nebral kořist. Když někde něco dobili, tak Balbín říká, on si nebral nic jiného, než ty pavučiny, které byly v kuchyni někde za krbem nebo za kamny. To, co on považoval za ty pavučiny, bylo uzené maso, které on údajně shromažďoval při tom loupení někde v té kuchyni, a pak si to nakládali na vozy, aby měli zásoby na cestu, ti husité. To je samozřejmě taková trošku povídačka, kterou ten Balbín možná převzal z vyprávění prostého lidu, ale rozhodně to úplně nezapadlo, čili třeba to potom opakovali někteří badatelé i v 19. století. Každopádně byl tady převážně negativní pohled na tuto osobnost, a to, že to Balbín se snažil trošku zjemnit, tak to zjemnil pouze tím válečnictvím a tím, že byl údajně Žižka bezúhonný a netoužil po kořisti. Ta situace se změnila v době, kdy tady v Čechách se začínají projevovat ideje osvícenství, a v těch ideálech osvícenství dominuje vláda rozumu, svobody, rovnosti před zákonem a také náboženské tolerance. K tomu asi stočí připomenout jedinou věc, že v roce 1781 Josef II. Vydal toleranční patent, takže se obyvatelé Čech a Moravy mohli přihlásit i k jiné konfesi než ke katolické, k luteránské nebo kalvínské. Je zajímavé, že tady v jižních Čechách se nepřihlásil k těmto nekatolickým konfesím skoro nikdo. Takže buď ti lidé ani pořádně nevěděli, k čemu se mají přihlásit, a nebo jich bylo skutečně málo, kteří přežili tu dobu té rekatolizace, přežili v uvozovkách samozřejmě. Takže zpátky k tomu osvícenství. Osvícenským ideálem je také to, že církev je podřízena státu, což v praxi uplatňoval Josef II., který mimo jiné považoval řehole z velké části za zbytečné církevní zřízení, a proto také dochází za Josefa II. K rušení klášterů. A dá se říct, že ty ideje nebyly omezeny na panovníka, ale byly široce sdíleny intelektuály té doby, což byly mnohdy, a trošku paradoxně zase, katoličtí duchovní, kteří se na tyhle ty ideály snažili naladit a pochopit je. Můžeme říct, že do té doby spadají spisy Františka Martina Pelcla, což byl historik, aby jsme se skutečně zase vrátili k té historii. A byl to historik, který psal sice německá, ale už poměrně často i česká díla, a byl autor důležité německé učebnice, která potom byla rozšířena v českých školách, takže v českých a také německých školách, a která do jisté míry redukovala tu negativní stránku husitství a Žižky, tak jak byla známá v době barokní. Palce úplně to neotočil, to samozřejmě nešlo ani. Ale zdůrazňoval některé věci, které nebyly pro to husitství tak jaksi špatné. Takže třeba dokázal říci, husitství bylo samozřejmě jevem, který vedl k ničení, byl to projev náboženského fanatismu, ale byly tam i určité pozitivní rysy. Vybral jsem tady pár takových věcí. Husitství je podle Palca importem z Anglie přes Wycliffovy spisy.
Hus byl pro něj vzdělaný člověk, ale tvrdohlavý, příliš ctižádostivý, neústupný. Zajímavé je samozřejmě také to, že Pelcl toho Husa nevnímá jako významného teologa, ale spíš jako člověka, který je mu sympatičtější než Žižka a je to jakýsi předchůdce pozdější náboženské tolerance a reformy, která potom přichází v Německu. Takže on se ho snaží napojit na tuto reformaci. Ovšem pohled na samotné husity, nebo zejména na tu táborskou obci, je jasně negativní. Jsou to pořád loupežníci, zběř, chátra a jsou to lidé, kteří jsou spojeni s Žižkou, který, jak tady je citát, maje zástup loupežníků, paličů a mordérů ve vojiště svém, všecko na pořád plenil. To, co si vzal z těch starších výkladů, je to, že je to schopný válečník. To mu nikdo jaksi nechce upírat a neudělal to ani Pelcl. A Pelcl byl malinko jiný v tom, že už tedy nezdůrazňuje v tom husitství to, jaká to byla kacířská záležitost, čili nezdůrazňuje to, že jsou to náboženští fanatici, ale vidí tam i nějaké sociální posuny, sociální hnutí, že je to vlastně sociální spoura proti špatnému režimu. Je to doba, kdy je na blízku francouzská revoluce a samozřejmě z té revoluce vychází určitý strach, určité obavy a Pelcl právě to husitství ukazuje jako sociální hnutí, které je takovou bouří, připomínající pozdější revoluce a ukazuje hlavně to, že je to záležitost negativní v tomto smyslu. Takže Pelcl ty důrazy úplně neobrátil, ale už byl k tomu Žižkovi smířlivější a je paradoxní, že určitou smířlivost tomu Žižkovi projevil například i katolický kněz, kterého budu jmenovat, byl to Vojtěch Nejedlý. Katolický kněz Vojtěch Nejedlý napsal takovou zajímavou báseň, nebo takový spíše dialog než báseň, který představuje Pelcla v podsvětí zesnulého a vedle něj Žižku v podsvětí. Je to zajímavé, nejsou tedy ani v pekle, ani v nebi, ale jsou v podsvětí, což je takový neutrální prostor, který je zajímavý v tom právě, aby si s tím Žižkou nezadal, aby ho nedal ani do pekla, ani do nebe, tak ho dal do toho podsvětí. A tam se tito dva muži potkávají a hovoří spolu. A Vojtěch Nejedlý napsal ještě kromě toho báseň a tam v té básni vystupuje Žižka jako mstitel. Jsou to velmi takové výrazné veršíky, které vám přečtu. Žižka táhne z oné strany, Žižka mstitel ohnivý, novým štrchem bije rány a pát nápad strašlivý. Babi nepřátelské žene, co vlk ovce ustrašené, žene prchlé zajíce přes hory a hranice. A pak tam ještě říká s takovým trošku povzdechem, že sice je to mstitel, ale je příliš vzteklý. Škoda, že ve svém rozvsteklení hůř než zlý duch kazil svět. Sice byl by v věčném ctění jako Milciades květ. Milciades je starořecký vojevůdce. Takže on byl příliš vzteklý, každopádně babi nepřátelské žene, co vlk ovce ustrašené. Takže jsou tady určité náznaky toho, že by se u něj mělo zdůrazňovat to, ta bojovnost a ta úspěšnost v tom počínání. Takže tohle je takový přístup období, které můžeme označit jako doba předbřeznová, před rokem 1848, čili před významnou revolucí, která zasáhla celou Evropu. A ty pohledy na toho Žižku a vůbec na husitství jako takové jsou takové, řekl bych, rozpolcené nebo ambivalentní a střídá se tam strach z toho náboženského fanatismu, ale zároveň pochopení, že bylo proti té církvi potřeba zasáhnout a pokusit se o nějakou reformu. Tak, teď bych ještě připomněl jednu věc. Připomněl bych dva historiky, ten, který je po vaší levé straně, je František Palacký, který je velmi významný pro rozvoj bádání o husitství.
František Palacký byl původně přijat jako takzvaný stavovský historiograf a byl to člověk, který měl navazovat v tom dějepisném bádání na dílo Františka Pubičky, což byl jezuita, který psal chronologické dějiny Čech. A Palacký se asi necítil úplně dobře v tom navazovat na tyto dějiny katolického autora, protože sám pocházel z evangelického prostředí a byl přesvědčen o tom, že s tím postojem vůči husitství je to jinak. Čiže začal bádat a shromažďovat prameny k husitství. On sice nějakou představu o tom Žižkovi měl dopředu, ale každopádně začal edicemi listin, listů, začal tím, že také napsal vyhodnocení nebo ohodnocení a ocenění vyprávěcích pramenů k českým dějinám a teprve potom přistoupil k tomu, že napsal ty známé dějiny národu českého. Původně je psal německy, od roku 1948 vycházejí první svazky také česky. Takže Palacký velmi zodpovědně přistoupil k bádání o husitství a o Žižkovi a můžeme říci, že Václav Vladivoj Tomek mohl na ní navazovat, on byl jeho asistentem a tito muži pracovali společně jistou dobu, Tomek se u něj dá se říci učil, i když Tomek byl trošku jiného založení, pocházel z Hradce Králové a byl z katolické rodiny na rozdíl od evangelika Palackého a ten Palacký měl, dá se říci, určité romantické rozpoložení nebo založení a Palacký byl také muzicky nadaná osobnost, třeba zabýval se básnictvím také, zatímco Tomek byl takový člověk, který byl velmi pilný, pečlivý, ale neutíkal do nějakých romantických ideálů a do filozofie, tomu bylo příliš vzdálené. Tomek je mimo jiné velmi pečlivý v tom, že si třeba dokáže vzít materiály k dějinám pražských domů a udělal z nich velkolepé dílo, místopis města pražského. On dokáže vypisovat údaje o jednom domu jeden za druhým a sestavovat takhle dějiny těch místopisů právě pro celou Prahu, Staré město, Nové město a tak dále. A v tomhle je jaksi nepřekonatelný i jako zdroj informací. Tihle dva muži zasáhli ve 40. letech, 40. a 50. letech do toho, jak bude Žižka nadále vnímán. Přestože byl Václav Vladivoj Tomek žákem Palackého, tak ho do jisté míry předběhl. Předběhl ho v tom, že české hodnocení Palackého přišlo nejprve do tisku z pera Tomkova a teprve později se k němu česky vyjádřil František Palacký. Když se podíváte na ty dva tituly, tak vlevo jsou nesporně mnohem známější dějiny národu českého, jak jsem říkal, česky začaly vycházet 1848, ale třetí díl věnovaný husitství přišel do tisku až v roce 1850. Máte tam napsáno třetího dílu první částka, je to období 1403 až 1424, čili do Žižkovy smrti. A v tom ho předešel tedy Václav Vladimoj Tomek, který již roku 1843 vydal ty děje země české, což je samozřejmě útlejší knížka, stručnější, ale Tomek se tam také vyjadřuje k husitství a později se k husitství vyjádřil i ve speciální knize, kterou vydal přímo pod názvem Jan Žižka a tu vydal v roce 1879, ale to je asi pozdější vydání. Nicméně ta knížka vyšla ještě předtím dříve. Čili ten Tomek měl Žižku jako svoje téma, už tak říkajíc v šuplíku připraveného, v době, kdy ten Palacký teprve nechával Erbenem překládat ty německé dějiny do tého českého jazyka. A teď se podívejme, co vlastně ti muži, tihle dva, o tom Žižkovi napsali. Nejprve budu mluvit o Palackém, protože přece jenom měl jako stavovský historiograf zpočátku velký vliv na to vnímání Žižka a hlavně husitství. Husitství bylo pro Palackého vrcholem českých dějin a Žižka je tam uveden například jako děsný vojevoda, což je to vojevoda, samozřejmě vojevůdce dnešními slovy. A
říká o Žižkovi, že o sobě a o svém poslání měl mnohem vyšší představu. Považoval se za bojovníka božího, který má strestati pokrytce a věrolomné. Byl fanatikem zbožnosti. Dneska vnímáme slovo fanatik negativně. Je otázka, do jaké míry bylo negativní i v těch očích Františka Palackého. Ale on pokračuje dál. Zákon boží býval mu heslem do boje. Zákonu božímu propůjčoval se samozvanec zamstitele. Samozvanec zamstitele. Dá se říct obě ta slova spíše negativní. Pro boží zákon, zákon boží plenil a vraždil nemilosrdně ty, kteří dle něho živi nebyli. Nejvíce zuřil proti kněžím a mnichům, takže to už zase opakuje známé věci. Ale říká tam, snášenlivost a schovývavost byly cnosti jemu neznámé. Chtěl v Čechách nemíti, než samé lidi upřímné, odhodlané a pevné, třeba si jich málo bylo. Proto také v ošklivosti mýval každé míření, myšleno smíření, se s nepřáteli. Čili nesmířitelnost, opět je tam tohleto tvrzení, že byl Žižka nesmířitelný. Ale jakkoliv přitom oplýval darem výmluvnosti nevšední, za to však nedostávalo se mu naprosto ducha onoho, jakým někdy Římané i Němci uměli dobývati a tvrditi sobě panství nad národy. To znamená udržet vládu. Byl tě Slovanem i v tomto ohledu. Palacký naznačuje, že Slované mají velké problémy udržet si státnost. To je velmi zajímavé, tady to tak naznačuje v případě Žižky. Čechové zajisté Žižkou vedení uměli vítěziti, ale k politickým účelům vítězství užívati neuměli. Takže další citát. Ale on byl fanatikem upřímným, nedbavším nikdy na osobní prospěch svůj. Nebažil tpomění po vládě ani po slávě, umřel vždy tak chudý, jako byl od počátku. A potom je tam zvýrazněna ta geniálnost Žižkova jako vojevůdce. A potom tam říká ještě jednu věc, která asi by se úplně Žižkovi nelíbila. Palacký prohlásil Žižkovou úmrtí za příběh pro zemi vítaný a prospěšný, neboť ji zbavil bojů v ukrutných ověc, která v duchu věku svého neměla dostatečného kořene a základu. Naznačuje, že ten Žižka nemohl o té své pravdě přesvědčit celé České království, natož ty vedlejší země, natož celou Evropu. Takže nedoskázal husity sjednotit. To je u Žižky velký, v očích Palackého velký nedostatek. Počínal si jako vzteklý jas. Tak to už bych možná s tím citováním skončil. Myslím si, že ačkoliv teda husitství je pro Palackého významnou a vrcholnou dobou českých dějin, tak ten Žižka pro něj úplně pozitivním hrdinou prostě být nemůže. To je evidentní. A hlavně, jak jsem tady zvýraznil, on nebyl člověkem, který by to vítězství dokázal užívat. Jo? Čechové k politickým účelům vítězství užívati neuměli. Takže to je významný nedostatek, nehledě na ten fanatismus, který tu byl mnohokrát zvýrazněn. Tohle ovšem bylo, tento obraz byl, jak jsem říkal, časově přeskočen, nebo byl, přišel na scénu až po názoru Tomkově a Tomek se na Žižku dívá hodně očima Vavřince z Březové. To je vlastně ta první kronika, která vypráví o ději v Čechách od zavedení přijímání podobojí až do roku 1421. A Vavřinec z Březové nechává ve své kronice vystoupit Žižku 31krát. Jak to spočítal opět tady Petr Čornej. Je to dost zajímavé, protože řada těch osobností nemá šanci tak často v té kronice vyniknout, ale ten kronikář prostě nechává Žižku mnohokrát vyniknout. Samozřejmě známé jsou ty události při bitvě na Vítkově, ale Žižka je pro něj hlavním hrdinou jeho kroniky a ten Tomek to hodně intenzivně nasál a přijal to tak. Takže řadu těch věcí ten fanatismus trošku odsunul do strany a ukazuje Žižku v jiném světle. Žižka je rytířský, udatný, je to vůdce český, v kterémž největší o něch věků ostrov typ vojenský se ukázal, ale pak tam zároveň zdůrazňuje u toho, že ten Žižka byl i politik. Žižka se snažil, aby jednota činy samými zrušena nebyla.
když již mysle roztrhány byly, usiloval vždy o náboženské cíle, jakožto muž hledící vždy k zachování státního pořádku, nepřátel nerozumného bezvládí, usiloval rovněž od počátku o zřízení nové vlády na místě svrženého panovníka, a to vlády královské. Husité v tom roce 1421 skutečně odmítli Zikmunda Lucemburského a začali komunikovat s polským královským dvorem, čili s králem polským, ale i vévodou, velkovévodou litevským. A ten Žižka, ve chvíli, kdy přijal Zikmund Korybutovič do Čech, tak byl ochoten respektovat jeho autoritu a respektovat autoritu Pražského svazu, v jehož čele ten Korybutovič stál. Takže dokázal se podřídit autoritě, to je pravda, to víme i z jiných pramenů, ale on je tu dokonce ještě zesílen, ten jeho vliv, jakožto muž hledící vždy k zachování státního pořádku. Státního pořádku. Takže on v něm viděl do jisté míry takového politika, který dokáže sjednocovat a vést celou zemi, což ten Žižka bohužel nebyl. Tady se ten Tomek jednoznačně provinil proti svým pramenům, které měl posuzovat do jisté míry kritičtěji, protože ten Žižka krátce před svou smrtí, koncem roku 1423 a hlavně 24, bojuje proti zbytku katolických, nebo celému zbytku země, proti většině katolických sil i proti těm kališníkům, s kterými byl do té doby za dobře, poráží je v bitvě u Malešova například, ale už není sjednotitelem, není tím zachovávatelem toho státního pořádku, jak ho vidí Tomek. Takže Tomek ho jednoznačně idealizuje, dá se říct, že ho idealizuje víc než ten Palacký. Další citát, dovedl tvrdou kázní vojenskou zachovávat i ve vojště svém, jednosvornost ve smýšlení, nedopouštějící vedení války pouze pro loupež. To je samozřejmě velká otázka, jak to viděli ti jeho vojáci, ale je to samozřejmě věc opět trošku idealizující. Důležité je ovšem, že to, že česká společnost v 19. století nepřijala Palackého obraz Jana Žižky, ale Tomkův. A ten Žižka tam je vždycky nejenom jako vůdce, ale i zároveň jako rozvážný stařec, protože i to stáří mu dodává na autoritě, na vážnosti. Takže takhle ho zobrazuje za jména Alojzí Rásek, což byl člověk, který mimochodem studoval historii a Tomka znal, vážil si ho. A právě v Jiráskových knihách ten Žižka jednoznačně je starým mužem, který má tu vážnost, autoritu, který není tím děsem, zuřivcem, tak jak ho viděl předtím Petřík Palacký. Tenhle ten obraz se prosazuje zejména, protože Palacký v 70. letech umírá a potom přichází doba, kdy ta autorita Tomkova obrazu získává převahu nejenom mezi umělci, ale i mezi historiky. Což byli lidé, kteří už v té době vlastně psali kriticky o dějinách, jako byl třeba Rudolf Urbánek, jako byl později F.M. Bartoš a další historikové, kteří přijali tenhle obraz toho Žižky, do jisté míry idealizovaný právě o to, že Žižku považovali za státníka. Ten se podíval na tu dobu, kdy vlastně vzniká celá řada těch velkých významných uměleckých děl, jako jsou sochy Jana Žižky, nejstarší je u Hořic a později vznikají další obrazy Žižky, kde se třeba zdůrazňuje i to, že má být Žižka pojatý podle názorů profesora Tomka. Dokonce táborští, víte, že měli problémy tady s Žižkovým pomníkem, ten první Žižkův pomník se jaksi zhroutil, protože nebyl dosti kvalitně proveden, takže potom požádali sochaře Strachovského, aby udělal tu sochu Žižky, která do dneška tady stojí na náměstí. A přímo když mu roku 1883 zasílali dopis, jak by to měl pojmout, tak chtěli, aby byl pojat podle představ profesora Tomka. Což ukazuje do jisté míry jakousi zahleděnost těch lidí do toho jediného pravého Žižky, do toho ideálního vojevůdce i politika. Potom všem přichází
do toho prostředí také situace, kdy se k husitství a obecně k české reformaci vyjadřují další lidé. Na prvním místě je to Tomáš Garrigue Masaryk, který se dá považovat nejenom za historika, nebo spíše filozofa, historizujícího filozofa, ale také za určitého vizionáře a politika. A to jsou dvě věci, které jsou sice v jeho osobě propojeny, ale jsou to do jisté míry dva póly. Protože historik by měl pečlivě dbát o to, co mu říkají fakta, a pečlivě je hodnotit v kontextu té doby, zatímco nějaký vizionář a politik s těmi fakty může nakládat do určité míry volněji a svobodněji, a to mnohdy za účelem toho, aby přesvědčil o své ideji to své politické publikum. Takže Masaryk postupně přichází ve svém díle o s myšlenkou, že v českých dějinách je vlastně určitá linie, kterou lze sledovat v dějinách starších i současných, a to je údajně idea humanity. A ta humanita, nebo chcete-li lidskost, je výrazně vyjádřena v české reformaci, kterou sleduje u těch významných protagonistů té reformace, u duchovních, jako byl Hus, Chelčický, Komenský. Tuhletu linii on jaksi začíná sledovat a vidí tam něco, co je spojuje, tyto tři muže. A potom v nich vidí jakési duchovní předky sebe a politiků, kterým jde o to též, kterým jde o to, aby se ten národ rozvíjel, aby byl co nejrozvinutější a aby byl vlastně svébytný, nemusel se za nic stydět, měl nějakou genealogii. Takže dá se říct, že on vytvářel ten Masaryk tou ideou humanity, která má být typická pro české dějiny a pro český národ, určitou linii, kde mu to vychází od Husa, Chelčického a Komenského přes Dobrovského, Kolára, Šafaříka, Palackého až de facto k němu. On je tím dalším a vlastně v té době posledním hlasatelem té humanity. Takže on do toho vnáší filozofickou koncepci, která je vlastně pro něj samostatná a dá se říct i samozřejmá, protože on vidí historii jako ne ten hlavní obor, který by měl zkoumat tu minulost, ale důležitější pro něj sociologie. On vychází ze sociologie, která je historie podrobena, podřízena, protože ta sociologie sleduje vyšší úroveň toho poznání, než ta jednotlivá fakta braná z pramenů nebo získávaná z pramenů. Takže on v tomhle viděl trošku něco jiného a později, v době, kdy vypukla první světová válka, se rozhodl obrátit proti většině tehdejšího politického spektra. Uvědomte si, že za Rakouska-Uherska už vznikly politické strany, které byly od levice až někam do středu a k pravici, a tyhle ty strany se nějak musely postavit k tomu, že Rakousko-Uhersko vedle válku, a Masaryk byl jeden z mála, který se rozhodl tu válku využít k tomu, aby se ten český národ, tak říkajíc, osvobodil z toho rakouského područí. Takže v roce 1915 na výročí mistra Jana Husa vyhlašuje svůj program a ve Švýcarsku začíná agitovat pro samostatnost, nikoli tehdy ještě samostatnost, a nejprve autonomii a později už i samostatnost českého národa. Tady jsem si dovolil využít, pokud se mi to podaří, jedno video, protože jsem si říkal, že přece jenom může to být pro vás zajímavé. Je to z filmu, nebo spíše ze seriálu České století, což je seriál, ve kterém vystupují důležité osobnosti 20. století. V tomto případě uvidíte Tomáše Garrigua Masaryka, jak agituje ve prospěch té české ideje, kterou vidí jako naprosto odlišnou od rakouské
jakoby se chtěl v tuhle chvíli naprosto, a je to tak, chce se naprosto odříznout od Rakouska. Ja? Otázka toho, jak se Tomáš Garrigue Masaryk stavěl k velké válce, jak byla tehdy první světová válka nazývána. Zatímco Josef Pekař, o kterém budu mluvit za chvilku, což byl historik, v téhle době ještě doufal, že Rakousko nebude poraženo, nebude rozbito, že se uchová jako státní celek, ve kterém získá český národ autonomii a že to bude jakási federace autonomních států. A Pekař dokonce byl vyzván v roce 1917 k tomu, aby napsal přivítací řeč pro císaře Karla I., který měl tehdy do Čech přijet. Dokonce se plánovalo, že Karel I. bude i korunován českým králem, z toho nakonec sešlo. Ale Pekař, podobně jako většina tehdejší politické scény, byl prostě opatrný. Byl opatrný a do poslední chvíle si myslel, že by to Rakousko mohlo v té federativní podobě přežít rok 1918. Ještě než k téhle válce došlo, už se mezi těmi dvěma muži objevily právě určité rozpory z hlediska toho, jak vnímali českou reformaci, jak vnímali i Jana Žižku. Dá se říct, že u Masaryka byl Žižka jaksi trošku v pozadí za Janem Husem, ale každopádně Žižka byl tím výkonným, tak říkají s tím výkonným orgánem revoluce, protože Hus nevedl žádné jednotky na obranu té revoluce, zatímco Žižka právě ubránil husitskou revoluci v jádru českých zemí. Takže pro něj nebylo až tak důležité, jestli by byl Žižka vnímán podle Tomka nebo Palackého, ale každopádně to byla pozitivní postava v rámci celé té reformace české. Pekař se tímhle v tom období první světové války moc ještě nezabýval, nicméně už se nějakým způsobem vyjadřoval i k tomu, co se říkalo o Husovi, takže například říkal, že Hus ani reformace neměli v programu osvobodit podané, svobodu pro podané. Říkal, že u Lipan nebyla poražena demokracie, ale polní vojska ze strany táborské. K těm Masarykovým názorům se vyjadřoval, že jsou mystické, romantické, moralistní. Takže například o Masarykovi říká Pekař: krátce apoštol, či chcete-li prorok, a v tom není příhany. Pohlcuje, překonává v Masarykovi bezpředsudného vědce. A pak ještě jednou citát. Masaryk znásilňuje skutečnost bez ohledu na objektivní pravdu. Z těch důvodů nemůžeme jít s Masarykem, proto nám Masaryk jako vědec neimponuje. V tom ten Pekař přímo říká, že jinak v jiných ohledech je pro něj Masaryk imponující, čili úctu vzbuzující osobnost. Masaryk narozený 1850, Pekař 1870, a když byl Pekař na univerzitě v Praze, tak si zapisoval i přednášky Tomáše Garrigua Masaryka, kam chodil tedy k němu na filozofii a vážil si ho, nicméně nemohl si ho vážit za to, jakým způsobem on pracoval s tou historií. Jak on říká, znásilňuje skutečnost bez ohledu na objektivní pravdu. Takže v tomto ohledu má do jisté míry právě Pekař pravdu, protože Pekař pracuje s jinými metodami, dá se říct. Nehledá genealogii svých duchovních předků a snaží se být věcný a korektní. Například naprosto jasně odmítá tu hlavní myšlenku Masarykovu, že tedy národní obrození navazuje na tu českou reformaci. Tyhle ty věci už propukly, jak jsem říkal, před první světovou válkou, jakýsi otevřený boj vypukl v roce 1910, ale byli to spíše jiní lidé,
kteří byli přáteli Tomáše Garrigue Masaryka, kteří to otevřeli, kteří ho chválili až, dá se říct, extrémně. Například Jindřich Vančura napsal, že Masaryk předešel historiky svým programem historické práce a jasným promyšleným názorem na českou historii. Tohle napsal v roce 1910 k Masarykovým 60. Čili takové laudácio, taková pochvala, která je trošku, jak jste slyšeli, kritikou dosavadních historiků. Předešel historiky. Jan Herben, další Masarykův přítel a obdivovatel, psal sérii fejetonů, kterou nazval Masarykova sekta a Golova škola, a ten vlastně proti sobě stavěl profesora historie Jaroslava Gola, což byl učitel Pekaře, a Masaryka. A u toho prvního, u Masaryka tedy chci říci, viděl samé pozitivní vlastnosti a u Gola hlavně ty negativní, protože se zabývá detaily, nemají takový ten celkový pohled, který by měl mít sociolog nad těmi dějinami, protože v těch dějinách je vidět ten vývoj a ta sociologie ten vývoj dokáže popisovat a predikovat. Takže můžeme říci, že už v té době se pokoušeli někteří historikové to nějakým způsobem smířit a harmonizovat, a to v tuhle chvíli trošku pomohlo, ale ten problém se probudil znova a probudil se roku 1924. Roku 1924 se Československá republika rozhodla už připomenout Žižkovu smrt, Žižkovo úmrtí, a to pochopitelně v tom duchu, jaký byl, dá se říci, většinový. Většina tehdejších historiků vnímala toho Žižku v tom Tomkově pojetí, byl to Novotný, Urbánek, Bartoš a další historikové, kteří v něm viděli toho politika i vojevůdce. A dá se říci, že trošku náhodou se k tomu přichomítl i ten Josef Pekař. Josef Pekař chtěl do českého časopisu historického získat nějaký článek o Janu Žižkovi, ale v tu chvíli zrovna nenašel nikoho, kdo by ho napsal. Všichni mu to nějak odmítli z různých, dá se říct, pracovních důvodů, a on se rozhodl, že se na to téma podívá sám. Přestože do té doby studoval spíše dějiny 17. století, tak se ponořil do toho 15. století a začal postupně část po části vydávat své pozdější knižní dílo, což bylo čtyřdílné dílo Žižka a jeho doba. Je to vlastně nejrozsáhlejší kniha, která o Žižkovi byla napsána, nicméně ona není o Žižkovi, ten první díl je de facto o lidech, kteří jako svědkové, kdyby dostali nějaké anketní otázky třeba, tak by vypovídali o té husitské době. Čili hovoří tam i různí duchovní vůdcové husitství, jejich protivníci, Ludolf Zaháňský, opat, který kritizoval husitství, nebo kronikář, který psal o Zikmundovi, tam také hovoří. A je to do jisté míry taková anketa o husitství a potom přichází teprve na řadu Žižka, kterému se ovšem věnuje Pekař primárně velmi důkladně a sleduje věci, které jsou pro jeho pozdější vnímání důležité. A Pekař si dovolí říci, že ten pohled Tomkův je naprosto chybný, že ten Žižka není tím politikem, tím, který sjednocuje, ten, který má být tím politickým vůdcem, a že ten naopak Palacký tím svým vnímáním Žižky jako fanatika je té skutečnosti podle něj mnohem blíže. Takže úplně, dá se říct, obrací ta znaménka a postaví se i proti velké většině tehdejších historiků. Prostě to poznání historie je jednoznačně relativní, protože se na to dá podívat různým úhlem. On skutečně říká, že ten pohled na Žižku jako na fanatika a člověka, který se nedívá nalevo ani napravo, při své horlivosti pro boží zákon je mnohem pravdivější, a proto byl i ten Palacký blíže té pravdě. On zároveň do toho husitství nechce vnášet takové ty představy, jestli husité bojovali za demokracii, proti aristokracii. On vidí, že Žižka nebyl demokrat, protože potírá všechny nepřátele, kteří se proti jeho programu staví.
Nebyl také bojovníkem za nějaké slovanské ideje proti Němcům. To Palacký také jednoznačně, teda Pekař jednoznačně také popírá. Takže můžeme říci, že Pekař některé ty věci, které nechtěli historikové vedení Tomkem slyšet a číst a vnímat, tak vlastně zvýraznil. Zvýraznil je právě proto, že polemizoval s Masarykovou vizí, která byla řečena mnohokrát různými způsoby, například i tím známým heslem, naším programem je tábor. On byl prostě konzervativní a stavěl se proti revolucím jako takovým a říká, že husitství není žádným symbolem novověku, ale že to husitské myšlení je naopak symbolem konce středověku. Je svým způsobem ještě hluboko v tom vnímání světa, kde jsou na jedné straně pravověrní a na druhé straně ti, kteří nevěří správně a mají být potřeni, to znamená kacíři. Připomíná i tu známou epizodu, kdy Jan Žižka likviduje své protivníky uvnitř husitského tábora, což byli nejprve pikarti, později, když už byli mimo tábor, tak se z nich stávají ti adamité, kteří jsou pronásledováni a on je v tom skutečně velmi důsledný a přísný. Takže on nemůže být vnímán jako představitel tábora a tábor nemůže být vnímán jako začátek novověku. Dokonce si dovolí napsat, a za to byl mnohokrát kritizován, že jenom nešťastná souhra okolností zabránila tomu, aby se husitské Čechy nesmířily se svými nepřáteli už roku 1420. On totiž si dobře uvědomuje, že roku 1420 Zikmund Lucemburský nechtěl zničit při dobytí Prahu, nechtěl Prahu dobít a zničit, ale že měl jakási zadní vrátka otevřená k tomu vyjednávání z husity a s určitými ústupky se dohodnout s těmi husity. Ne sice na všech čtyřech artikulech, ale možná na některých. Takže on říká, že to byla nešťastná souhra okolností, že se ten Zikmund s nimi roku 1420 nedohodl. A naopak říká, šťastná náhoda zapříčinila, že byla u Lipan poražena rota Lotrovská, říká to doslova rota Lotrovská, a poté byl v naší zemi konečně obnoven pořádek. Takže sice chápe to, jaké byly motivy husitů, že tam byla ta zkažená církev, která skutečně vedla to od 10 k 5 úpadek církve spojený s papežským schizmatem, ale říká, že to řešení, které bylo revoluční a proti kterému se jasně staví, nebylo adekvátní té situaci. Tento spor asi nebudu sledovat dále do určitých detailů, jenom připomenu, že nejprve tedy vyšly ty články Josefa Pekaře, které potom vytvořily dohromady celé to čtyřsvazkové dílo Žižka a jeho doba, které už vychází až tedy v roce 1927 až 1933. A už mezi tím se snažili někteří historikové ty pohledy Masarykův a Pekařův smířit. Například to byl opět Kamil Crofta, který napsal knížku, ve které se poukazoval na to, co nového a pozitivního přináší ta Pekařova práce a v čem vlastně doplňuje to, co předtím bylo známo od Palackého. A snaží se to nějak i udobřit s tím Masarykem. Dá se říct, že ten spor končí v roce 1937 smrtí obou aktérů. Umírá jak prezident, tak také Josef Pekař, který mimochodem byl dokonce i jednu dobu kandidátem na prezidentskou funkci v Čechách. A definitivně tento spor vlastně končí okupací Československa v letech 1938-1939. Takže tyhle ty věci utichají a naopak se v českém vědomí ta historie začíná používat jako určitý posilující prostředek, čili se nehledají ty věci, které lidi rozdělují a které vytvářejí konfliktní a sporné situace a naopak se v dějinách začínají hledat momenty, které mají spojovat a bránit tu českou identitu proti německé nacistické ideologii a nacistickému tlaku. Takže tenhle ten spor sice skončil, nicméně ti pánové na sebe tak výrazně upozornili, že ještě komunisté měli velkou chuť tomu Pekařovi to vrátit. Marxistická ideologie vnímala Pekaře jako takového typického reakčního historika v tom smyslu, že Masaryka nepochopil ani nechtěl pochopit
A tento autor pamfletu, Jan Pachta, potom to tomu pekařovi spočítal. Nicméně komunisté to potom spočítali i Masarykovi. Takže to by bylo dneska všechno. Děkuji vám za pozornost.